kempování je taková zábava. Obeska si dej mi nějaký stejky. Nedám ti stejky, to jsou moje stejky. Mňam, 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 mňam. Obeska si prosím, já mám hrozný hlad, no tak. Ne, tyhle jsem si upekl. Tyhle jsem si upekl a pěkně se jí sním. Upeč si svoje. No, a kde mám jako vzít maso, já žádný nemám. No tak obeska si dej mi nějaký steak. Tyhle jsou fakt moje. Sežen si fakt svoje. Já ti nedám. Co to tady tak hezky voní? O, vy máte masíčko. Co to tady je? Víčko? Nemáme. Nechcete mi kousek dát? Nic si nedáme. Mám obrovskou chuť. Ne, mám jí dát nebo sebe. Ne? Obeska si, když ty nechtěl zdát ani mě, víš, se bys zdal, děláš si srandu. Ona vypadá celkem nebezpečně, dívej se na ní. Ale no tak obeska si to radši dej mně, než aby zdával jí. To je pravda, dívej se na ní. Co nám tak může udělat? Nic nedostaneš, víčko hloupá. Běž pryč, prosím tě. Jestli mi kousek nedáte, tak vás prokleju. My se tě nebojíme, víčko, prosím tě. Vypadni pryč a dej nám pokoj, my si chceme užívat kempování. Když to ani nic nedělá, akorát to divně smrdí. Co to bylo za hloupou vičku, obeska, si udělal ti to něco? Ne, fím, neudělal mi to nic. A dívej se, jak jde pryč radši, se nás bojí, podle mě. Ještě, že už odešla, máme od ní pokoj. Ale víš co, já si myslím, že už bychom měli jít spát. Už je docela pozdě. To je pravda. Tak já si budu tu svoji žlutou postel, jo? Tak zatím zdár. Jasný, jasný, dobrou. Škoda, že jdu spát hlady. Bouchale, co je to s tebou? Bouchale, prober se. Co je? Ne, jelen, jelen. O můj bože, jelen, ne, ne. Bouchale, ty vypadáš jako medvěd. Proč ten jelen mluví? Obeska si? Bouchale. Počkat, neříkejte mi, že... What? Co se to s náma stalo? My jsme se proměnili ve zvířata, obeska si. Jak se to mohlo stát? Což to byla ta čarodějnice? To musela udělat ta bička. Musíme ji najít, aby nás toho prokletí zbavila. Musíme, ale kde? Kam běžela? Nevím, někde tady byla. Bičko, halo. Ona tady nikde není, obeska si, o můj bože. Bouchale, co budeme dělat teďka? Pojď, musíme po ní chvilku pátrat, musíme ji najít. Tebe se bude každý bát teďka, ale když jsi medvěd. To je pravda, musíme ji najít, ona bude někde poblíž, když bička má krátký nohy, ne? Ta nemohla moc daleko utéct. No to nevím, spali jsme celou dobu podle mě. Jako to jo, a myslím si, že ona byla fakt naštvaná, proč jí jako nedal to jídlo? Ona o něj prosila slušně, jako ta tvoje chyba, obeska se, jo, můj bože. No to moje jídlo, bouchale. Přemýšlel jsem, že jí ho dám, ale nakonec jsem si řekl, že ne. Jako místo to, aby se přežral, tak se mohl podělit a mohli jsme být v pohodě. Víš co, obeska se, asi bude lepší, když se rozdělíme, protože takhle ji nikdy nenajdeme. Ty běž tam, pravda. A já půjdu na druhou stranu. OK. Já doufám, že ji najdeme. Já nechci být medvěd. Víčko, halo. O můj bože, kde jako může být? Já ji potřebuju najít. Tohle není dobrý, tohle není dobrý. No, tady jsou sušenky. Já úplně miluju sušenky. Mňam, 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 sušenky si chci dát. Kam jsem to spadl? O můj bože, ne. Ne, já jsem v nějaké pasti. Co to je, jak se mám dostat ven? Já nemám žádný blok, ještě k tomu, jak se medvěd, tak ani nemůžu stavět. Čarodějnice, kde pak si? Potřebujeme pomoc, prosím. Čarodějnice, dám ti moje stejky, kde pak si? Ukaž se nám. Jak se mám jako dostat ven? Tu snad ne, že kdybych nebyl tak těžký. A kde je můj kámoš obeskaz? Tohle nedopadlo dobře, měli jsme jí dát najíst. Čarodějnice, čarodějnice, halo. Kde pak můžeš být? O, sušenky, dívejte se na to. O, co se, obeska si? O, bouchale. Ty jsi taky chytil do té sušenkové pasti? Co to je tady toto? Vůbec nevím, jak se jako dostaneme ven. Už tady tolik netopíru. Je to tady pěkně nechutný. Obeska si, my tady asi zůstaneme navždy. Můžeme se s tady nějak vytěžit, nebo já nevím. Jaký je náš plán? Tak, jdu se podívat, jestli se mi něco nechytlo do pasti. Obeska si, někdo jde? O, můj bože. O, ne. Medvěd a jelen, ty se budou hodit do mojí zoo. Obeska si, co říkáš, že nás chce zavřít do zoo? Pane, prosím, pomozte nám ven, pomozte nám ven, halo, halo. Myslíš, že nám rozumí? Ty on nevím. Proč to medvěd tak divně skáče? Prosím, pomoc. Počkat, ona si bude rozumět spíš zvířecí řeči. Dělá takhle medvěd, ne? Víš, asi brum brum zkus. Brum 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 brum, brum brum. Ten medvěd se nějak rozčiluje, co to s ním je? Tak, jdeme, jdeme, opovažte se utíkat. O můj bože, obeska si, on nás fakt veze do zoo, to snad ne. No, co s náma bude? Myslíš, že mu stíháme utéct? Počkej, tak to zkusíme. Pojď to zkusit, pojď to zkusit. Tak jo. Utíkáme, utíkáme. Ne. Pozor, pozor, nemůžeme ani běhat. Opovažte se to ještě jednou udělat. O můj bože, to je nějaký pěkný nervák. Asi za to, že nás odnese do zoo, dostane hodně peněz. Obeska si, já nechci do zoo. Já chci být zase normální člověk, to snad ne, budeme jako ve vězení. A zbraň vypadá hodně nebezpečně. Pečně, na to bychom se fakt měli dávat pozor, ale... Jo, jako asi ho budeme poslouchat. Za to budou teda tučný prémě. Obeska si, koukni na to, to je ta zoo asi. O můj bože, ta je docela hodně velká. A ještě jsou všude mříže. Pohněte si, dělejte. S tady už se rozhodně nedostaneme. Jakže dělá ten medvěd? Brum, brum. Brum, brum, brum.
brum! Dělej, medvěde! Oh, můj bože, ten týpek nás fakt nepustí! On to je hrozný, oveska si, tahle to vypadá jako vězení úplně! Ale tak jako jsou tady aspoň stromy, že? Trošku přírody tady máme. Ale hrozně málo! Koukej na to, v jakých podmínkách ty zvířata žijou, oveska si, to je hrozný! Vypadá to celkem hrůzně. Jelene, ty běž sem! O ne! Jak jsi s ním? Jak jsi s ním? Puste mě tam s ním, pane! Poucha, ale ne! Pane, puste mě tam s ním! Jak jsi za ním? Jak jsi za ním? Puste mě za ním! Uklidni se, medvěde, a padej! O můj bože, oveska si, čau! Nikdy na tebe nezapomenu! Uvidíme se, podle mě! Musíme odsaď utéct, kam jako vede mě! Mě vede sem, asi za těma medvědama! Medvěde, ty běž sem! O můj bože, kam mě to zavřel? Kde to jako sem? Ty jsou další medvědi! O můj bože, já chci ven! Hned mě puste ven, pane! Hned mě puste ven! Oveska si, slyšíš mě? Pouchale! Oveska si, vidíš mě? Tady jsem! Musíme se nějak dostat ven, ale já vůbec nevím jak! Musím to tady trošku prohledat! Ha, tak dnešek je vydařený! Ten týpek nás prostě chytil do pasti a zavřel nás tady, kež by viděl, že jsme lidi! Medvědi? Halo, rozumíte mě? Halo? Nazdar, ty seš tady novej! Ty mě rozumíš? Čus, jak seš tady dlouho, ty jo? Já to ani nepočítám, já jsem se tady narodil. O můj bože, jako žiješ celý život v zajetí, když to musí být hrozný. Ty nechceš zkusit, jak je to žít mimo tady tuhletu věznici? Ano, rád bych, ale nikdy jsem neměl příležitost. O venku jsem slyšel jenom od ostatních medvědů, které zavřeli jako tebe. Mě zavřeli, je to úplně hrozný. To musíme nějak vymyslet způsob, jak se dostat ven, to nějak půjde, určitě to nějak zvládneme. Oveska si, nemáš nějaký způsob, jak se dostat ven? Och, ale já nevím, dívej se tady na tohle, to prak vězení prostě. Je to úplně to jistý. Čuje samé velké stěny. To je úplně hrozný, on určitě bude nějaký způsob, jak se dostat ven. Medvěde, no tak, přemýšlej, jak otevírají ty dveře. Vždycky je otevírají páčkama. Páčkama? To bych chtěl najít nějaký páčky, ale jak bychom jako mohli najít páčky, třeba nejsou tady někdy nějaký v té vodě. Ježíš, ta voda úplně smrdí, vy do ní čůráte, medvědi. Tu vodu nikdo neměnil dobrý 3 roky. O můj bože, fuje, já jsem se v ní vykoupal. Tady je nějaká čestka, co je v té čestce? Tady jsou páčky. What? To tady asi nechal nějaký z těch dozorců, protože oni neví, že já jsem člověk, normálně medvědi to asi neumí používat, ale já nejsem medvěd, jenomže mi nemohl uvěřit. Oveska si, našel jsem páčky, možná se nám podaří dostat ven. Pár bouchale. Počkej, já ti zkusím jednu hodit. Chytej. Zkus. Máš jí? Nemám. Zkusím to ještě jednou. Hop, máš jí? Ne, bouchale, házíš to dole po tu klec, tam nedošáhnu. O můj bože, medvěde, poraď mi, co mám dělat. Budeš to muset zkusit sám. Možná bych to zkusil dát na ty dveře. Jo, to je docela chytrý, jako to mě nedošlo. Tak jo, tak to prostě dám vedle těch dveří a. To jde otevřít, pojď sem, můžeme utéct, pojď ven, prolezeš tam, já jsem moc tlustej. Já taky. O můj bože, co budeme dělat, počkej, stoupni si k tomu, zkus mě trošku žduchnout. No tak. Nejde to. Zkus to ještě, au, ty mi dáváš strašný damage. Takhle se nikdy nedostaneme ven, co budem dělat, oveska si, mě se podařilo otevřít ty dveře, ale neprolezu tím, co mám dělat podle tebe. Asi už musím začít držet nějakou dietu, bouchale. Ježíši, ty máš takový hloupý vtipy, já se potřebuji dostat ven. Hele, kámo medvěde, já si mám nápad, jak bychom se mohli dostat ven. Jakej? Pojď se mnou, rozumí tady tyhle ty mříže, budem do toho narážet, dělej. Pojď, bum. Dobrý, pojď, musím do toho narážet, zaber. Tak, pojď ještě. My jsme to fakt rozbili. Dobrý, ale já asi půjdu zpátky, mně se tam líbilo víc. Cože, děláš si srandu? Ne, tak čau. What, když on mohl jít ven a místo toho šel tam. O můj bože, co to je za týpka. Oveska si, koukej, kde jsem, koukej. O bouchale. Já ti pomůžu se dostat ven, neboj. Tak jo. Oveska si, počkej, mám ještě nějaký páčky, dokážeš se protáhnout? Ukaž, zkusím to. Taky jsem moc tlustý, nejde mi to. Počkej, já zkusím prorazit nějaký ty cihly. A bum, a bum. Pojď bouchale, zaber, to dokážeš. Yes, ještě jeden blok, nice, ukáž. O, teďka už mi to jde. Ahu, moje hlava, oveska si, my jsme se dostali ven, super. Pojď osvobodit všechny zvířata, aby teď takhle nemuseli být zavřený. To se mi tam začalo už takhle krásně líbit. No, tady se přece nemůže líbit nikomu, když je to hrozný. Pojďme všechny osvobodit. A já mám takovou sílu bouchala jako ty, já to nezvládnu rozbíjet. Tak počkej, musíš mě trošku povzbudit. Bouchale, do toho, ty to zvládneš. Jo, ještě další bloky. Tak paráda, oveska si. Dobrá práce. Teď osvobodím ještě tyhle zvířata. Bouchale, do toho, bouchale. Au, moje hlava, to tak bolí. Všechny jsme osvobodili, koukej. Co ještě tady tyhle zvířata, ty ve vodě? Jo, já jdu na to. A bom, bom, všichni jsou volní. Dobrá práce. Tak oveska si, a teď už myslím, že můžeme jít z té zoo ven, ale jak se dostaneme ven? Bouchale, sleduj, ty zvířata už utíkají, my jsme to dokázali. Co se tady děje? O můj bože, to je ten týpek s tou zbraní. Hned nám řekni, jak se můžeme dostat ven. Ne, neřeknu. Oveska si, co budeme dělat, ať nám to řekne. Všechny zvířata jsou proti tobě, dívej se, celá zoo je prostě
prostě venku. Dělej, řekni nám, jak se dostaneme ven. Dělej, dělej, na tě kousnu. Dostaneme ho. Pomoc, pomoc. Pouchale, utíkej, dostaň ho. Nadběhni mu, veskasy, nadběhni mu. O, kam běží? Hned stůj. Kam lezou, veskasy? Tak, sem se nedostanete. O, veskasy, kde jako je? Koukej na tom, vylezeme na nějaký strom. Hele, ale ty se nedostaneš dolů, jestli nám neřekneš, jak se dostat ven ze zoo. No a co, to mě nevadí, já tady v té zoo žiju. Já vám to nikdy neřeknu. O, veskasy, no tak, ať nám to řekne, musíme ho nějak... Pouchale, dívej se, jak jsem blízko k němu. A dosáhneš na něj? Zkus to, zkus ani narazit. O, já to taky nedokážu vylezt, protože zvířata neumí prostě lézt po žebříku. Kdyby do toho narazil, tak mi to zničí moje parohy. No tak řekni nám, jak se můžeme dostat z té zoo ven, my už tady nechceme být. Nikdy, nikdy. To radši zemřu, než abych pomáhal zvířatu. Proč jako tak zlej, oveskasy? Ale pane, my nejsme pravý zvířata, my jsme lidi. Že jo, oveskasy, vysvětli mu to. Ano, jsme, čarodějnice nás proklela. My za tohle fakt nemůžeme, za tuhle podobu. Počkat, jako ta čarodějnice, co bydlí v tom lese? Jo, ona, my jsme fakt lidi, my nejsme zvířata, tak už nás puste, prosím, řekněte nám, jak se dostat ven. Jo, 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 ta čarodějnice z lesa to proměnila ve zvíře a i mě. Asi jsem vám měl věřit. Už si snad děláš srandu, ne? Takže už nám věříte, pane, pojďte dolů a ukažte nám, jak se dostat ven z téhle zoo, my jsme se tady ztratili. No tak dobře, ale nic mi nedělejte. Jo, máte naše slovo, ale před ostatníma zvířatama vás nemůžeme ochránit. Oveskasy, pojď. Tak nám ukažte východ, pane. Pojďte za mnou, pojďte za mnou. Oveskasy, já už chci být zase zpátky člověk, to je strašný. My jsme to asi dokázali, Pouchale, ty jsi to přemluvil. Jo, ale pak se vrátíme, osvobodíme všechny ty zvířata úplně ven, ne? Že jim ukážeme východ ze zoo, až budeme lidi. Myslíš, že jsou to taky lidé? Podle mě někteří z nich, jo, a přece žádný zvíře by neměl být takhle zavřený v zoo, budeme jim všem pomoct. Ale až budeme lidi, protože takhle se vůbec nedá hýbat. Tak, východ je tady, pánové, můžete jít. Moc děkujeme, pane Zezo. O, děkujeme. Mohl se nám sice věřit hned z začátku, ale to je jedno. Nejradši bych ho kouslo veskazit za to, co udělal, ale nebudu to dělat. Jdeme najít tu čarodejnici, musíme ji najít. Pojďme to aspoň zkusit, Bouchale. Asi doprava, ne? Myslím si, že jo. Myslím, že teď už nás promění. Můžeme jí vyhrožovat, že jinak sníme, ne? To bychom mohli. Ta čarodejnice se bude bát zvířat, nebo co myslíš, já nevím. A hlavně medvěda. Jo, přesně, medvěd je mega děsivej. Tady mi to už trošku povědomí, veskazi. Já to totiž poznám podle čuchu. Medvědi mají dobrý čuch, víš? To je pravda, Bouchale. Jakoby ty stromy mě nepřipadají podobné, ale když to říkáš ty. To možná jsem cítil jenom tyhle ty ovce. Já na ně mám totiž hroznou chuť, oveskasy. Bude ne, tím, Bouchale. Jednu snědl. Ovce se nezabíjejí přece. No, tak dobře, no tak já je jíst nebudu. Jdeme hledat tu vičku. No tak, kde by mohla být? O, počkat, oveskasy. Já už vidím. Já to taky vidím. Tam jsme ji předtím našli, možná tam bude pořád. Mám pocit, že ji dokonce i vidím. Ona tam fakt je. O, co tam jako dělá? Počkat. Musíme si dávat pozor, přesně. Mňam, teď už z těch stejků můžu dát, kolik chci. Ještě jsem se těch hlupáků zbavila. Ona tam jí ty stejky, oveskasy. Pojďme po ní. To jsou naše stejky přece. Vičko. Čarodějnice, otoč se. A co se děje? Vičko. To jsme my. Pojď sem. A hned nás promění zpátky na normální hráče. Počkejte, klídek. No tak Vičko, my tě hned teď sežereme a napíkneme na parohy, jestli nás hned teď nepromění, že jo, veskasy. Přesně. Dívej se, co nás nám udělala. Nás dokonce zavřeli do zoo, to bylo hrozný. No tak dobře, vemte si tohle. Co to je za poušen? Hoď to na nás, oveskasy. Myslíš, že nám doopravdy pomůže? Doufám, že je to pravý poušen, co nás uzdraví. Opovaž se něco udělat a on tě napíchne na rohy, že jo? Přesně, tak jo, Bouchale, pojď blíž. Jo. Jdeme to zkusit. Hoď to na nás, tak? Tak, vidíte, že to fungovalo. Oh, Bouchale, podívej se na mě. My jsme se proměnili zpátky na hráče. Jsem stejný, jsem zpátky já. Jo, jsme. Ty taky. Hele, mohli by lidi aspoň dát like, když jsem vás vyléčila. Jo. To by Bouchale fakt mohli. Like si zasloužíš. To ti dají, Vičko. Oveska si rychle pojďeme osvobodit zbytek těch zvířat. Jdeme na to, musíme si pospíšit. Celou tuhle tu zoo zničíme, Oveska si, aby tady už nedrželi žádný zvířata. Přesně tak, Bouchale. Tak, všechny osvobodíme. Tady nějaké baráky. Jo, všechny osvoboď. Medvěde, pojď ven. No tak dobře. Jestli na ty ploty, co tu udělali. Uvidíš, jak je život v přírodě tam mnohem lepší, než být takhle zavřený. Držíme tady tuhle celou ohradu. Ještě osvobodím tady tyhle ty všechny jelany, ty si taky zaslouží svobodu. Tak, myslím si, že tohle si přesně ta zlá zoo zasloužila. Jaká fontána, hlavní brána, fuj. Jdeme to všechno odpálit a myslím si, že už můžeme jít pryč. Rychle, než sem přijdou lidi a všimnou si nás. Okej, zdráme. Já jsem tak rád, že jsme zpátky zase lidi, oveskasy. Já taky. Bylo to hrůzné být nějakým zvířetem. Kupte si můj super merch.